Čau lidi, venku, ty vole, milion stupňů nad nulou, včera šílené bouřky liáka večer, ale teďka prostě zase milion stupňů, tak to si fakt dělej srandu už. Včera ani prostě nednejel, tak asi jsem se ani nestihl přihlásit do bojů, tak to bude asi zajímavé, na něco vyhrajem. Fakt jsem tady celý den nebyl, takže uvidím jako třeba, jako co tady mám nového. Cech, takže asi byl boj, no, samozřejmě. No stejně jsem se ani nezabojoval by, ale tak. A jo, co si jo, tak jsem to možná aj stihnul. No. Ta stíha, útok není možný, jasné, jo, mám útok. Takže cechu. Co zkusíme, zbrojírna, tady je něco. Je tu něco hezkýho. Nějaké kravaťáka hodím do záchodu. Tak jo, kravaťák, záchod, ťuk, ťuk. No to bude na dlouho zas. Kravaťák za kravaťáka. Hele, co to tady jako je? Křídlka za zlato, si děláte srandu, ne? Je to chtělo jedny aspoň. Jo, síla, síla. Tady už nic. Tak to jo, tak to jo. Tak to si asi... Že bych si je hodil... A jo, hodíme křídlka. Ať to má trošku grády. Tak jo, podzemko, zkusíme toho krysařa, to vypadá, tak jo, pojď. To nic. Pojď. Taky nic, zkusíme ještě jednu, teď ještě ne, ty epiky vyměníme a půjde to určitě to půjde. Tak aspoň zkusíme nějaký boj, co tady je pěkného. Co by nám mohlo dát? Sakry dáme, klasika. A jo, tak pojďme na to, pojďme, nějaký kryt by to chtělo. No ty vole, kryt, pojď, ne, to dělá srandu. Ach, týpnu, kurňa. To je o krytech fakt. Šílené. Tady asi zatím všecko, hospoda, hodím nějaký ten. Nějaký úkol, nějaký krátký jenom. S15. Co máme na S15? Lík na inteligenci. Tady. Nic. Hodím něco do záchodu. Čekat, co to vypadá. Tady nic. Hodíme něco do záchodu. Pojďme na to. Jú, zítr splachujem. To by možná chtělo něco. Taky let's play natočit nějaký zítra. Uvidíme. Podzemko. Takže elíky mám. Po víkendu nahážu nějaké goldy do výdrže třeba. By to mohlo být do 2 mega. Pojď ještě. Jo, to vyjde s rezervou celkem. 2 mega. A mintošku trošku. 7000 to se dá, už to už není špatný. Ledová královna. Pojďme na ní. Ledová královna, pojď, sípní královna, pojď. A tak to ještě ne. Ty vole, skoro. Příště snad už padne. Tak jo, tady asi taky, no zkusím nějakou ještě arénku. Arenka. Hej, já jsem tak vysoko vlastně už tady, no. 53, no. Kdyby tady ještě ty křivílka. Se káču, to by mohla jít. 8 mega života, tak to je asi ne. Tam mě dá dost zabrat. No. Dobře, pojď. Ty to si děláte srandu, ne? Nejnižší možný, tyjo. No je velký rozsah, tak nejnižší možný, co mohlo dát. Mít ty křídla aspoň, no tady. To vypadalo trošku jinak. A pár epiku by to ještě chtělo. Tak jo, nějaký boj tady asi ještě, boj, stihl jsem to, nestihl jsem to se přihlásit, tady ne, škoda, se přihlásím tady, akorát stíhám, Robin Arthur, tak jo, S16, inteligence, úplně na nic.
tady konkrétně úplně na nic. Hodíme to tam. Tady jen tak z principu něco hodím asi. A tohle tam hodím. Tak jo, hospoda. Záchod na dlouho, jdem dál. Takže E17. Co máme na sedm? Dobře. Dobře, obratno 301, to beru. Záchod. Záchod, tak tam patří jedině. Co tam patří? Asi nějaký toaleťák. Epický, no tak to fakt. To je epická smůla, jako když vám pane toaleťák. A jo, to pak někoho hodím do toho. Tak jo, elíky beru. Elík jeden, elík druhý. Bezbrojírce nic. Tak jo, tady máme křídelka dokonce, tak bych mohl zabít toho zabijáka. Zabijeme zabijáka? No, pojď, pojď, pojď. Ale takhle to asi nepůjde, takhle to nepůjde. Takhle možná. Ještě by to chtělo jeden kryt. Já to nebudu na to spěchat, to padne prostě, ale... To chce zkoušet, já to nechám spíš na ty let's play, takže... To trošku je zajímavé. Takže se nedivte, jako jste pozadu, ale prostě nechám tam ty let's play, ať je zajímavé prostě. Pak nějakou věž vytuníme a uvidíme, kdy to dáme. E17, tam ještě můžu tady k E17, můžu ještě arenku nějakou dát. Nebo tu 42 zkusím třeba tohle. Hezký, hezký. A do Alba nám něco hodil, paráda. By mohl někdy dodělat už to. To jako to si děláte srandu, ne jako. Tak toto ne, toto ne. Toto si fakt děláte srandu. Křídílka jako na dvou účtech prostě za goldy, tak to je moc, to je moc to. To se jenom tak nestává. Ještě by to chtěl nějaký epic tady, no tady asi nic. A nová zbraň? No, nekupuju. Odpásek bych, jo, tohle beru. Síla 180, taky beru. Tak jo, zkusím nějaké podzemko tady. Teklý vlk, ne, jdem na tohle, bažiného draka třeba. Taky jsem tady pozadu, to musí padnout, jako nic, na první pokus. Ale pik žádný, no, nevadí, nevadí. Dáme nějakou arenku, Eniky, Beniky, Suarez, tak pojďme na to. Tak to bylo tak tak. Tady jak to vypadá se záchodem, se ani asi nedíval. To je vlastně, že nemám ani záchod, tak to by možná vysvětlovalo. S27, tak jo, pojďme na to. Štěstí. Smula. Tak to ne. Děláte si ráno také elíky za všechny prachy. Tady mám elíky hozené. Hodíme ten prstýnek na smůlu do toho. Do vecka. Dobře. Podzemko, podzemko. Jety, pojď jety. Sypni. Nechcípl. Kurňa. To pak utratím, to je v pohodě. Tak jo, to tady záchod mám hozený, tak to asi vše. Tady mě skončila hospoda a hodím ještě třeba tenhle úkol. Podzemko hodím jedno a uvidíme. Nic, nic, nic. Tak jo. To je pro dnešek vše, křídelka máme, tak snad nejbližší době bude další let's play. Goldy mám půlku na těch, na tu 1 miliardu, šetřím na ten epický víkend, doufám, že to bude epický a prostě, jestli vám to bude líbit. Tak komu se líbí let's play, tak může dát like, odběr, za komentáře jsem rád, jako vidíte, že odpovídám, takže prostě jako pozitivní, negativní, cokoliv prostě. Fakt děkuju jako a celkem... Beru z toho jako inspiraci další let's playu, to měnit a třeba vylepšit. Tak jo, tak zatím valím, tak se mějte.